Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude s devítkovým uh, Prémiákem, který není z nějakého důvodu zařazený prostě do žádného jako uh, Normálního národa, je to podle VGčka hybridní národ, i když na PC vodku je 5.5. Pět braný jako, jako německý tank Kvůli, kvůli jako nějakým historickým podkladům, tak tady to je prostě hybridní uh, A... Máme tady teda po nějaký docela dlouhý, delší době konečně taky video s tímhletím tankem, s tímhletím tankem bitev na tomhle kanálu není. Častokrát se tady ten tank srovnává samozřejmě s 54, protože ty tanky jsou principiálně úplně stejný a jsou si velmi, velmi podobný. Ale od té doby, co dostala T-54 nerfy a už to není zdaleka tak silný stroj, jako to býval kdysi, a 5.5ačko dostalo příjemný buffy, tak 5.5ačko je rozhodně lepší tank než T-54. Je to pohyblivější, má to lepší dělo, má to hlavně lepší dělo. Lepší DPM, lepší gun handling. Myslím si, že má o stupeň lepší gun depresy. A je to prostě, 5.5ačko je opravdu fakt dobrý tank. Já jsem ho tenkrát kupoval... Za myslím 80 euro, což bylo přes 2000, prostě za jeden tank, nedávno šel koupit za nějakých 7500 goldů, nebo nějak 1300, v, nebo vlastně 13 v balíčku se všema těma čtyřma eh, devítkovýma premiákama, takže úplně jako nesmyslně výhodný, takže, no jo no, eh, každopádně 5 je teďka fakt, kompetentní stroj. Uh, aktuálně se díváme na bitvu na pevnosti Beznadě v desítky matchmakingu, uh, kde se mi povede docela pěkný emendo. bude tady ukázaný, uh, bude, tady hlavně bude ukázka toho, jak je ten tank všestranný. Uh, co se pancíře týče, je to velmi podobný pancíř jako na T-54, uh, avšak má trošičku jinak jako vypadající věž, ale funguje to principálně úplně stejně, to znamená, že na tu věž je potřeba nějak přes 300 mm pené. E, nesmíte, nebo je fajn to trefovat jenom kolem děla, e, to protože to mě tam bouncelo na začátku v haldownu. Já jsem tady bohužel bouncelo nepříjemně baťáka, ten baťák tady bude mít docela štěstí tuhle tu hru, ale já mám tady úplně nádhernou counter pozici na to protože to a on si to bohužel uvědomil hrozně pozdě, bohužel pro něj samozřejmě, že se ho tady pod, podařil detrknout a on, protože jak to nemá dobrý. zatím ztratil teda většinu HPček na mě, já už mám 16 damage a tady ještě teda hezká rána s trekem. Nauhluju se proti němu, můžu tady i hrát Halldown Zatím tím kamenem, bohužel jsem teda jeden dostal, ale to byl spíš asi trade, zmyslel jsem celý, celý desítkový tank v podstatě za jednu ránu. Dostal jsem hečko to toho Jachtigra, a uh, takže v pohodě, vidím, vidím tamhle na druhé straně mapy Ekilo. A musím se zajet teďka do nějaký lepší pozice. Uh, protože tady jsem na openu, jestli se na mě to Ekilo podívá, tak mě to bude bolet. Já jsem tady měl z nějakého důvodu nabitej hít a mě tam vyjel ten baťák a kvůli tomu, že jsem měl nabitej hít, tak jsem toho baťáka nezabil, já bych ho zabil na roll APčkem. Takže jsem kvůli tomu dostal zbytečně dvě rány místo jedný a teďka na mě jede ten JT. Uh, dostal naštěstí uh, nějakého mýho barýska a umřel teda. Výborně. To znamená, že tenhle ten flank máme vyřešený. Uh, proč je to mrtvý jachtigr? Jachtigřisko mrtvý, na midu je teďka nepříjemný ten bat. A má ještě uh, Emila při HPčkách a Waffle při HPčkách. Aktuálně prohráváme, nevypadá to vůbec dobře, páč náš Emil je na one shot, naštěstí jejich je bat taky. Aktuálně to je teda tři 3, 3v5. A já teďka musím teda ideálně zabít baťáka, nedostat ránu a nějak se pak vypořádat s tou stovkou. A tou je sedmicí, který mají low HP. A pak je tady ten Emil a ta wafle, který, který nemají zase tak low HP. Baťák na mě udělá úplně jako suicide yolo. Absolutně nechápu, co jako dělal ten hráč. Já jsem tady hrál s lagama, to si pamatuju, já jsem tuhle bytu hrál s lagama, protože jsem uploadoval video a já nemám úplně, úplně, dobrý, úplně dobrý internet, co se týče uploadu, takže když uploaduju něco, tak, tak, tak jako 100, 180 ping, nebylo to ono, no. No, Waffle jede, dává mi fail -hatchko, on naštěstí je tu 268 a já teďka vím, že se pro něj musím rozjet. Je to 2v4, zbýváme jenom já a ta 268. Zabijím Waffle a jedu dál. Tenhle tank je pohyblivý, jakého se útočím bez větších problémů. Padl mi tady hezký vykřičníček, každopádně tady to už vyřeší ta 268. Podle našeho Persete jsme teda noobs, klasicky, co se dá dělat. No a tím pádem jsem to s tou 268 srovnali z 2v4 na 2v2. Já mám 2 kills, skoro 4000 damage. A zahraju si to pasivně, protože uh, máme, máme kontrol nad touhletou otevřenou stranou mapy. Um, chtěl jsem to hrát opatrně, řekněme, protože ta bitva ještě zdaleka není, není u konce. Tak, zbývá, zbývá teda ta je sedmice, která je na, 4, na 470 HP a ten Emil. Jedu pomocí 268, Emil naštěstí už taky je teda low HP, takže mu najedu na bok, do muránu, zajedu si. Bohužel teda jsem jednu schytal, takže teďka jsem na one shot. Naštěstí 268 pomohla, a je 7 se na mě úplně vykašlala. Jede si po ty je 7 a já si teda dorazím. Tady tuto tu bitvu teda úspěšně vyhráváme, 3 k 47 k damage, není to úplně damage, z kterého bychom se měli nějak posadit na prdel, ale ten průběh byl docela zajímavý a přišlo mi to jako fajn ukázání tady toho tanku v pozitivním světle tady na YouTube. Bylo to teda MK, spojenec a Levhajzlova medaile, to je uh, za zabití smetkem dvou tanků o týr výš. V mém případě to byl, byla ta sedmice a ten sedmice a ten bat, jo, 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 Ta sedmice a ten bat. Takže, takže 4, 4 7 damage, 15 base, Uh, to prase něco, na, něco zahrálo, ta 268 taky. Tam nezahrála úplně špatně. Uh, ef Efektivita střelby týče docela slušná, dá se. Takže tak, uh, tak to bylo pětedáčko. Uh, v otázce teda, jestli je lepší než T54, tak rozhodně se dá odpovědět jednoznačně ano. Ten tank má většinu vlastností lepší než T54. Dělal jsem na to už nějaký videa a streamy v minulosti, takže stačí zapátrat a určitě na to někdy v budoucnu zase stream bude. Takže to je docela dobrý náměr na stream, porovnání pěpěráčka a pade 4. Tak jo, do komentářů mi můžete napsat, co si o tomhle tom stroji myslíte, ať už pokud ho vlastníte, nebo když ho potkáváte, proti sobě. Moc krát chci poděkovat všem členům za podporu mého kanálu. moc krát si vaší podpory vážím, díky boys, pokud nevíte o co jde v odkazu, Tedy v popisu videa první odkaz. Když se rozkliknete, dozvíte se tam všechno. Pro mě to je velká podpora a vy si tím onemknete cool content. Tak jo, pokud se vám video líbilo, můžete ohodnotit palcem hore, okomentujte a uvidíme se v nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.